stary, i tam jest liczko, roztoczmy to. Tak, ma základní číslo jedna, jsou připraveni muži dva neči a na druhou základnu jdou muži dvě houbenice. Že nemáme na štafetu lidi. A co to dla? A co to dla? Musíme dali. Musíme to kolečko mít potom. Musíme to, aby se to tam jelo.